Reprezentační tým do 21 let dnes zahájil přípravu na zápasy kvalifikace o postup na mistrovství Evropy v Albánii a Andoře. Trenér Jan Suchopárek v nominaci udělal dvě změny. Ze zdravotních důvodů vypadly obránce David Jurásek se záložníkem Tomášem Solilem, jejichž místa v týmu zaujali Matěj Rineš s Michalem Beranem. Tým Lvíčat se dnes sešel poprvé od loňského listopadu a první přípravu absolvoval na hřišti pražské Arytmy. Užil jsem se, doufám, nejenom já, ale všichni přítomní a počasí krásný, dobře připravený hřiště. A ta příprava začala tak, jak jsme si přáli, až teda na dvě změny v nominaci, kdy vlastně dva zraněný hráče nahradil Michal Beran a Matěj Rineš. Byly tam určitý alternativy v případě, kdyby některý z hráčů chyběl, takže kluci tam patřili do toho širšího výběru a určitě tu kvalitu, kterou mají tyhle hráči a řekl bych takovou energii do toho mužstva přinesou, což bylo vidět i dneska na tréninku. Byť ty hráči měli trénink většinou jako regeneračního charakteru, tak tam byly nějaké přihrávkové cvičení a i krátká hra, aby trošku jsme si ošahali rozestavení a určitý návyky do té hry, které chceme v průběhu té přípravy před prvním utkání dostat do hráčů a do týmu jako takového. Jedním z nováčků v týmu je také záložník Českých Budějovic Matěj Valenta, který se do reprezentace vrací po více než 3 letech. Jsem za to nesmírně rád, protože reprezentace prostě nejvíc, co fotbalista může dokázat, takže jsem strašně rád a moc se těším na tenhle sraz. Teď malinko jsem věřil, protože odehrál jsme fakt dobrý utkání, i mně se dařilo, takže malinko jsem to očekával, ale byl jsem tak jako v napětí a doufal jsem, že to přijde. Ještě mě trénoval trenér Suchopárek, takže s adaptací není žádný problém a strašně se těším, že si zase zahrajem. Český tým je po 6 odehraných zápasech zatím na čele své skupiny s náskokem 3 bodů před druhou Anglií, která má však o 2 zápasy odehrané méně. Češi se představí v pátek v Albánii a příští úterý v Andoře. Tak určitě to musíme zvládnout, protože jestli chceme zabojovat postup, tak tyhle 2 zápasy budou strašně důležitý, takže doufám, že to zvládneme. No.